tady za vozidlo, jo? Pojďte tady za vozidlo. Já vůbec tady ten kraj neznám a jedu podle navigace. Já jsem si to uvědomila a vůbec nevím, jak se jít na druhou stranu. Tam se nějaký alkohol před jízdou? Ne, já jedu akorát se zvyšť. Pro paní Říčko, provedeme dechovou zkoušku, jo? Sundejte igely na ústech a poukat po dobu tónu. Alkohol, když najedete do protisměru, tak se musíte otočit hnedka. No právě jsem nevěděla, kde se mám otočit. No, aspoň za hezky kraje a zavolat, když tak na policii. Já mám auto asi měsíc, tam už mám takový průseru. Já se vás zeptám, nějaký návykový látky jste někdy užívala? Jo. Kdy naposledy? O víkendu. O víkendu, pátek. S kolegou se vám projedete na návykové látky, tomu testu se dobrovolně podrobíte? Ano. Tak jo. Nějaké návykové látky teďka u sebe máte tady? Marihuana. Kolik toho je? Málo nebo hodně? Víte, jo, nic víc tam není? Užíváte marihuanu pravidelně, jo? Užíváte marihuanu jenom nebo i něco jiného? Ne.